Dámy a pánové, naše dnešní přednáška se jmenuje Environmentální výchova cesty a křižovatky. Co by mělo být jejím cílem a co byste si z ní mohli odnést? Tak určitě jejím cílem je vlastně pomoct porovnat, srovnat si jednotlivé přístupy, které v rámci environmentální výchovy existují, protože vlastně takové hlavní sdělení naší přednášky, hlavní téma bude, že environmentální výchova není jedna, není to nějaká jedna cesta, po které je možné jít, která je jasně definovaná, a že to je mnohem spíš zhluk různých cest, které se protínají, potkávají, kříží, mají některá společná východiska a liší se zase v jiných ohledech. Určitě je bylo výborné, kdyby přednáška pomohla si vlastně pro sebe srovnat, která z těch cest, který z těch přístupů, tak je vám nejbližší, kterém byste se případně chtěli věnovat ve své praxi, pokud to využití v praxi uvažujete. No a ve hře ještě i třetí cíl. Každá z těch cest přináší určité specifické výzvy, specifické otázky a bychom se měli podívat i na některé z nich a třeba si právě i říct, které z nich vám připadají zajímavé, které vám připadají takové, že byste se s nimi chtěli zabývat třeba v případném dalším akademickém působení. Dovolil bych se začít přednášku několika mým vstupními otázkami na zamyšlení. Pokud se budete opravdu chtít v téhle chvíli zamyslet, tak možná můžete prezentaci na chvíli zastavit a zodpovědět si prvně sami. Já velmi stručně zhrnu. První otázka vlastně směřuje k vašim vstupním asociacím, co se vám vybaví, když slyšíte slovo environmentální výchova, o čem to celé je. To je vlastně něco, čím za chvíli začneme. Druhá směřuje ke zkušenostem. Myslím si, že většina z nás nějaké zkušenosti s environmentální výchovou má. Možná si zabýváte v praxi, možná působíte v nějakém centru environmentálního vzdělávání, třeba působíte jako skautský vedoucí, ale určitě máte i nějaké zkušenosti z předchozí školní docházky, ze základní školy, z gymnázia nebo ze střední školy, z vysoké školy. Takže druhá otázka směřuje ke zkušenostem, jaké máte. No a třetí vlastně takové obecné zamyšlení. Naznačil jsem, čím se přednáška bude zabývat, ale určitě by bylo zajímavé srovnat si i to, co od ní očekáváte vy, proč ji teď chcete věnovat svůj čas a následujících zhruba 45 minut. Tak a jak jsem naznačil, tak tou první otázku na zamyšlení. Environmentální výchova neznamená nějakou jednu přímočarou cestu. Není to nějaké jedna kuchařka, jedno tohle dělej a tohle nedělej. Mnohem spíše to zhluk různých cest, které mají některá společná východiska. To jakoby symbolizuje ten kruh ve prostřed. A pak se od sebe liší v závislosti i na tom, co v environmentální výchově vámi jako těmi, kdo se jí zabývají a budou zabývat, rezonuje nejvíc, na co dáváte největší důraz. To se právě možná hodně odvíjí od těch asociací, které se vám s environmentální výchovou spojí a které jste mohli před chvíli přemýšlet. Myslím si, že pro řadu z nás se environmentální výchova nejvíc spojuje se slovem příroda, že to je to, co člověka asi nejčastěji napadne a skutečně řada různých přístupů, řada různých cest environmentální výchovy, tak má přírodu nejvíc, nejpevněji, nejhloub ve svém srdci. Podíváme se na to, jaké přístupy to jsou a trošku na jejich historii a na jejich východiska. No a na druhou stranu, přestože příroda do nějaké míry rezonuje v environmentální výchově jako celku, tak to není jediné možné ohnisko, není to jediné možné východisko, které v tomto oboru můžeme najít. Myslím, že to druhé, co většinou člověka napadá, tak je vnímání environmentální výchovy jako určitého, možná třeba ze jistého úhlu pohledu i nástroje, cesty, společenské reakce na problémy životního prostředí. Přístupy environmentální výchovy, které vlastně mají jakoby nejhloub, nebo v kterých nejsilněji rezonuje to, že je to výchova, která reaguje na problémy, tak představují vlastně takový další specifický silný proud, anebo ještě možná spíš několik různých proudů a přístupů, které definují, jakým způsobem environmentální výchovu dělat. Poměrně často se objevuje i náhled asociace, že environmentální výchova je výchovou o životě v našem společném domě, v naší komunitě.
našem společenství, nebo že to je výchova spojená s nějakým místem, s nějakou s vychováváním vztahu k nějaké lokalitě, tak pojem komunita je třetí, který se nám tady objeví, a podíváme se na přístupy, které s tím pojmem komunita, místo, lokalita ve výchově pracují nejintenzivněji. No a konečně čtvrtá cesta, kterou se společně vydáme, mohli bychom se samozřejmě vydat i jinými, ale čtvrtou, kterou se tady vydáme, tak je cesta, která zdůrazňuje to, že environmentální výchova je především cestou k určité hlubší transformaci, hlubší změně, proměně, ať už na úrovni osobní transformace, nebo ať už na úrovni transformace společenské. Všechny ty čtyři východiska samozřejmě spolu souvisí, prolínají se, ovlivňují se. To jsou ty křižovatky, ty uzlové body, které tady vidíme. No a my se teď podíváme na ty jednotlivé přístupy podrobněji. Podíváme se vždycky na ně nejprve z takového toho společného hlediska jednoho z těch čtyř hlavních výchozích bodů, a pak se podíváme na příklady konkrétních přístupů, které s tím uzlovým bodem souvisí. Začal jsem tím, že jsem řekl, že si myslím, že nejčastěji se environmentální výchova spojuje s představou, že to je výchova, která se nějak zabývá přírodou, ať už tak, že je o přírodě, že se odehrává v přírodě, že je pro přírodu, to znamená, že má přírodě pomoci. A skutečně tady se asi dostáváme k takovému nejvíc rozšířenému chápání toho, co environmentální výchova je, přinejmenším v takovém tom běžném praktickém diskurzu. A taky se vlastně dostáváme k takovým nejhlubším kořenům, které v environmentální výchově můžeme najít, k směrům, které můžeme chápat jako v širším slova smyslu součást celého toho proudu environmentální výchovy, anebo proudy, přístupy, které s environmentální výchovou velmi úzce souvisí, je možné chápat jako předchůdce, anebo jako přístupy, které jdou paralelně a environmentální výchovou jsou nějakým způsobem provázány. Protože těch směrů je opravdu hodně, tak jsem si je tady zase dovolil tak trochu odlehčeně rozdělit na směry, které akcentují rozumové poznání přírody, to je hlava, směry, které zdůrazňují praktickou pomoc, takovou tu výchovu pro přírodu, ruka, směry, které hodně zdůrazňují důležitost prostředí, v kterém se výchova odehrává, tak to je jakoby to tělo, jsme ponořeni do přírody. No a směry, které zdůrazňují především vytváření, posilování emocionálního vztahu k přírodě, takže srdce. Všechny ty čtyři linie samozřejmě, jak jsem říkal, se ovlivňují, přesto se v nich objevují různé nálepky, přesto se v nich objevují různé směry, kterým se za chvíli budu věnovat trochu podrobněji. Mají i určitou historii, kterou rámcově můžete vidět na tomto snímku. Asi ty nejstarší kořeny se vztahují k směrům, které dávaly a dávají důraz na rozumové poznání přírody, rozumové poznání toho, jak příroda funguje. To jsou přístupy, které se někdy označují jako nature studies, jako výchova o přírodě bychom mohli říct. A jejich kořeny najdeme už někdy v 80. letech předminulého, 19. století. Směry, které vlastně vychází z reflexe pocitu člověka v Severní Americe nebo v Evropě, pocitu, že na jedné straně pozitivní společenský vývoj je současně kompenzován ztrátou v jedné oblasti, v tomhle případě ztrátou divoké přírody, která postupně mizela, potažmo tedy i ztrátou kontaktu člověka s přírodem. No a vlastně takovou společnou ambicí tady těch přístupů tak bylo vlastně vytvořit přístup ve vzdělávání, který by vlastně ukázal široké veřejnosti, proč je příroda důležitá, jak to vlastně v přírodě funguje, jak je vlastně zajímavá, úžasná a co všechno bychom o ní měli vědět. No a to je linie, která se s environmentální výchovou potkává, ovlivňuje ji a vlastně prochází spolu s ní už nějakých 150 let. Na ní jsou navázány další dílčí konkrétní proudy, třeba v posledních několika desetiletích velmi populární směr, který se označuje jako badatelsky orientovaná výuka, který je velmi často spojovaný s didaktikou přírodních věd, ale který současně rezonuje i celou tou oblastí nature studies anebo environmentální výchovy jako takové. A kdybychom potom postoupili dál do přibližně poloviny 20. století, období, kdybychom asi našli několik mezníků, jeden možná ve 30. letech, období ekonomické krize a potom další později,
v druhé polovině 20. století, tak vidíme, že se nám v tom diskurzu environmentálně pedagogického myšlení objevuje druhý akcent. A to je ten, který upozorňuje na to, že příroda z jistého úhlu pohledu tak je vlastně i určitým zdrojem. Zdrojem, který můžeme racionálně využívat a taky o něho můžeme přijít. A když o něho přijdeme, tak to bude průšvih. Tady odsud taky vidíme důvod těch 30. let, kdy se tady s tímto přístupem, s výchovou k ochraně přírody, začalo pracovat. Bylo to, myslím, jedno z těch prvních regionů, tak byly Spojené státy, kdy se vlastně ekonomická krize do určité míry potkala s takovou první krizí environmentální, kdy v důsledku rozsáhlé degradace úrodné půdy, tak se vlastně zhoršila situace farmářů ve Spojených státech. No a vlastně v té době součástí celé té americké politiky na odstraňování následků krize, tak vlastně překvapivě byly i iniciativy v oblasti environmentálního vzdělávání, kdy se vlastně podporovaly vzdělávací programy, jak s krajinou racionálně zacházet, tak abychom nepřišli o zdroje, které nám nabízí. No a ten motiv výchovy k ochraně přírody tak samozřejmě pokračoval dál. I po ukončení krize hodně se spojil třeba s potřebou komunikovat veřejnosti, důležitost ochrany přírody, jedinečnost chráněných území. Pod tím pojmem conservation education tak existuje pořád jako specifický podprout environmentální výchovy. Třetí linii, kterou tady zmiňuji, tak je to, čemu ještě někde říkáme výchova v přírodě, nebo outdoor education, outdoorová výchova. Opět jde o specifický přístup, který se s environmentální výchovou potkává a ovlivňuje, i když má svoje vlastní historii a své vlastní cíle. Ta historie je samozřejmě nepochybně hlubší než 40. roky, které tady uvádím. Mohli bychom jít určitě už dřív, mohli bychom určitě jít už k počátku třeba skautského hnutí na počátku 20. století a mohli bychom ještě dřív k teoretickým pracem Jeana Jacquese Rousseaua a tak dále. Já tady uvádím 40. roky jako takový symbolický mezník, kdy ve Velké Británii vznikla významná mezinárodní organizace Outward Bound, zabývající se výchovou přírodě, která potom velmi ovlivnila celý ten proud a celé to hnutí. Hnutí jehož myšlenkou tedy bylo využít přírodu jako prostředí pro výchovu, svým způsobem jako takovou tělocvičnu, ale současně jako prostředí, které nejenom pomáhá osobnostnímu růstu, nejenom pomáhá a otevírá vlastně nové možnosti toho, jak vyučovat ty jiné akademické předměty, ale i prostředí, v kterém můžu rozvíjet vztah žáků k němu samotnému, vztah žáků k přírodě, v kterém se vlastně odehrávají dobrodružství, na kterých se rozvíjí osobnostní kompetence žáků. Outdoorová výchova, specifický proud, zajímavý proud, i s průniky a liniemi, který se třeba někdy říká outdoor environmental education. Nakonečně poslední z těch linií, kterou tady zmiňuji, tak jsou proudy, které na jednu stranu souhlasí s tím, že rozumové poznávání je důležité a praktická pomoc taky a výchova by určitě měla být v přírodě. Ale to hlavní, co je v nich cítit, tak je akcent na formování vztahu, emoční dimenze. Příkladem je třeba metodika plynulého učení Josepha Cornella, nebo do určité míry je příkladem specifický přístup environmentální výchovy, který se označuje jako Earth Education, výchova o zemi. Zase je tady těžké hledat počátky a stopovat historii až k úplným kořenům, ale řekl bych, že takovým obdobím, kdy ty směry začaly hodně rozvíjet, tak byly 70. léta 20. století a od té doby samozřejmě existují pořád v rámci environmentálně výchovného hnutí. Tak pojďme se teď na některé ty přístupy podívat podrobněji. Tak říkali jsme si, že vlastně jeden z nich, takový ten nejzákladnější, nejstarší, tak vychází z toho, že to hlavní, o co v environmentální výchově jde, tak je rozumové poznání přírody, takové to poznej přírodu, s přesvědčením, že když budu rozumět tomu, jak příroda funguje, tak to mě to povede k tomu, že ji budu mít rád, budu si ji vážit, budu vědět, jak je úžasná a pak se podle toho budu chovat. Tohle východisko vlastně je velmi typické pro širokou škálu oblastí environmentální výchovy od různých center environmentální výchovy, různé lesní školy, metodické materiály a samozřejmě i praxi. Tady na snímku se můžeme podívat na dva ilustrační příklady. Na tom jednom tak vidíme rektora, jak mává těmi velikými křídly. Lektor vlastně působí v lesním centru
na ostrově Haraka ve Finsku u Helsinek. No a vlastně to, co lektorovi jde, tak je vlastně, aby umožnil žákům zažít zkušenost toho, jak to vlastně dělají ti ptáci, jak vlastně vítr tlačí do těch křídel a tím vlastně umožňuje ptákům zlétnout. Žáci potom se za chvíli budou ty křídla moc zkusit a taky s nima budou po ostrově veselé mávat. Tady ten příklad, myslím si, docela dobře ukazuje vlastně takové velmi rozšířené metodické východisko, které se používá v tomto, ale i v jiných přístupech environmentální výchovy. Východisko, které vlastně stojí na využití zkušenosti, zážitku pro učení. Zkusím si mávat těmi křídly, u toho si řeknu, aha, tak takovéhle to bylo a to vlastně povede k tomu porozumění. Podobné východisko nakonec vidíme i na tom druhém obrázku, kde vidíme klučinu středoškoláka, jak v rámci pobytového programu centra Field Studies Council ve skotském Kindrogenu, tak zkoumá druhovou rozmanitost mechů na kmeni stromu. V tomto případě se vlastně zkušenost spojuje dohromady s badatelskými postupy, tedy s badatelsky orientovanou výukou, kdy v rámci pětidenního programu tak si žáci nejdřív sformulovali své výzkumné otázky, hypotézu, pak sbírají data, to vidíme právě teď, a to, co vlastně bude je čekat o něco později, co už tam nevidíme, co by bylo v dalších dnech, tak že ty data potom budou zpracovávat, vyhodnocovat, vztahovat se k původní hypotéze. Tak myslím, že obě ty fotografie velmi dobře ilustrují a shrnují to, jak to Nature Studies, výchova o přírodě, nejčastěji funguje, využívá zkušenostní učení, může využívat třeba různou imitaci badatelských postupů, tedy to, čemu říkáme badatelsky orientovaná výuka. Podíváme se dál. Dalším velmi rozšířeným přístupem, na který se podíváme právě teď, tak je ten, který vychází z, myslím si, u nás velmi známého hesla Poznej a chraň. Je to tedy to, čemu můžeme říkat výchova k ochraně přírody, conservation education. No a je to vlastně přístup, který na jednu stranu určitě souhlasí s tím, že je důležité umět přírodu, znát přírodu a umět se přírodě zorientovat, že je to přístup, který rozhodně souhlasí s tím, že by se výchova měla odehrávat v přírodě. A to, co je pro něho hlavní, tak je právě ten důraz na praktickou pomoc přírody. Na to, že výchova má přinést konkrétní změnu, konkrétní pomoc třeba nějaké chráněné přírodní lokalitě. Tady vidíme ilustrační fotografii, která se trochu váží k mojí osobní minulosti, kdy jsem se účastnil letního tábora na ostrově North Ronaldsay v Orkneyích na počátku 90. let. Na té fotografii mě tam teď možná vidíte. O co na tom táboře vlastně šlo? Tak vlastně v jeho průběhu tou naší hlavní činností a téměř jedinou bylo, že jsme stavěli kamennou zeď podél pobřeží. Jejímž cílem bylo chránit ohroženou morskou trávu před spásáním ovcemi, kterých na tom ostrově bylo spousta. No to vlastně bylo to hlavní a téměř jediné, co se odehrávalo, kromě samozřejmě společenského života. Tady na tom příkladě vlastně vidíme, jak akce tady toho typu můžou probíhat a taky vlastně, co je tím přesvědčením, které za nimi je. Tím přesvědčením tedy je, že když už se rozhodnu týden strávit tím, že budu někde stavět kamennou zeď, tak mě to povede na jedné straně k tomu, že se dozvím něco o tom problému, o tom důvodu, proč tam tu zeď stavíme. Rozvinu si u toho nějaké dovednosti, v tomhle případě nejenom kamenické, ale asi i nějaké sociální. K tomu problému zaujmu vztah, vytvořím si nějaký postoj, který mě udrží, abych to dělal celý ten týden. No a samozřejmě tím výstupem potom bude určitá konkrétní akce, konkrétní změna, konkrétní pomoc životnímu prostředí. To je vlastně určité myšlenkové schéma, které je vyjádřené tou šipkou v levé spodní části, která do určité míry odráží přímočarost, kterou vidíme v řadě přístupů environmentální výchovy, přímočarost, kterou tedy říká, tak proč to děláme, chceme pomoct přírodě, co pro to musíme udělat, něco pro to musíme udělat. Abychom to mohli udělat dobře, potřebujeme k tomu nějaké znalosti, dovednosti, postoje, sformovat si nějak své hodnoty a kvůli tomu ty, které budeme stavět zeď anebo dělat nějaký jiný program. Tady ten přístup výchovy k ochraně přírody tak má samozřejmě své kořeny i u nás. Ať už to jsou ty, které jsou spojeny třeba s činností Českého svazu ochránců přírody, vlastně nejrozšířenější organizace, která se u nás zabývá tímto přístupem a která vlastně spojuje dohromady praktickou pomoc přírodě s vzděláváním svých členů. A nebo ať už třeba tady, jako vidíme na ilustraci, činnost volnočasových mládežnických organizací, jako je třeba Hnutí Brontosaurus,
typicky organizace, která fungovala a funguje tak, že sdružuje středoškoláky a vysokoškoláky a v jejímž rámci pak se nabízí účastníkům akce, které kombinují praktickou pomoc přírodě, tady vidíme na jednom obrázku, s hrami, sociálními aktivitami, povídáním, besedami, přednáškami. A jiným příkladem směru, který můžeme spojit tady s tím přístupem, který zdůrazňuje důležitost výchovy jako vlastně pomoci přírodě, pomoci pro ochranu přírody, tak je přístup, který se označuje jako občanská věda, citizen science. Jedná se zase o přístup, který má rozhodně poměrně hlubokou tradici, ale zejména v poslední době díky rozšíření mobilních komunikačních technologií, tak se hodně rozvíjí a vlastně prochází obrovským boomem. Co je jeho cílem? Tak jeho cílem vlastně je propojit dohromady na jedné straně vědeckou komunitu, experty, pracovníky, kteří jsou odpovědní za ochranu přírody v nějaké lokalitě, a na druhé straně laickou veřejnost. Tím obecným metodickým východiskem tedy je, že experti nebo vědci vypíšou určité vědecké téma, ke kterému bych potřebovali získat data z terénu, a potom veřejnost ve dnešní době často tedy vybavená nějakou mobilní aplikací, tak v rámci svých výletů a svého volného času tak vlastně monitoruje stav životního prostředí, to znamená třeba sleduje výskyt jednotlivých chráněných druhů, které jsou vlastně sledovány v rámci toho vědeckého projektu. Příkladů aktivit a konkrétních programů, které běžíte na tom principu propojování světa vědy se světem laické veřejnosti, tak je celá řada. Myslím si velmi zajímavým příkladem tak je i hodně rozšířený mezinárodní program GLOBE, rozšířený i v České republice, který vlastně do určité míry začal na té myšlence, na tom, že žáci pravidelně byli zapojeni do mezinárodních vědeckých projektů a sbírali v okolí školy různá data, nejčastěji třeba teplotu nebo nějaké další. Na příkladě programu GLOBE tak vidíme, pro co všechno vlastně ten přístup občanské vědy může být později východiskem. Program GLOBE po nějaké době prošel reflexí, začal se posouvat dál, začal se posouvat směrem k využití principu badatelské výuky, k tomu, že už to byli nejenom vědci, kteří určovali, co se vlastně bude sbírat a jaká data se budou vyhodnocovat, takže vlastně z nápady mohli přicházet a přichází vlastně už i samotní žáci, kteří navrhují různé badatelské projekty ve své komunitě v okolí školy. No a v poslední době vidíme v rámci programu GLOBE i velikou snahu o takový jako další krok posunutí toho projektu směrem k tomu, čemu můžeme říkat environmentální občanství, to znamená směrem k tomu, jak vlastně ta zjištění využít dál pro dosažení té konkrétní změny, pro dosažení toho, aby se s těmi daty pracovalo a aby na jejich základě třeba odpovědný úřad přijmul nějaké opatření, nějakou akci pro ochranu životního prostředí. Tak tady zase na tom příkladě vidíme ty křižovatky, to, jak se nám ty jednotlivé cesty a linie potkávají, ovlivňují a prolínají dohromady. Třetím takovým z těch dílčích přístupů, které kladou hlavní důraz na přírodu jako na své východisko, tak je ten, který vnímá přírodu primárně jako prostředí pro výchovu, jako určitou svým způsobem učebnu a tělocvičnu, když to řeknu trochu odlehčeně. Zmiňoval jsem, že kořeny tady toho přístupu jsou samozřejmě hlubší, se odvolávají už třeba někam na Jean-Jacques Rousseau a spoustu dalších autorů, kteří byli přesvědčeni o tom, že učit se v přírodě je smysluplnější, rozumnější a významnější, než učit se v de facto nepřirozeném prostředí učeben. Zmiňoval jsem 40. léta jako významný mezník spojený s osobností německého pedagoga, snílka a vizionáře, který se jmenoval Kurt Hahn, pána, který se vlastně vnímal výchovu jako cestu k ozdravení společnosti, která v jeho době samozřejmě byla hluboce nemocná. On musel z Německa utéct a do Anglie a tam vlastně založil už zmíněnou mezinárodní školu Outwarband, která se potom stala takovým východiskem, i metodickým východiskem pro řadu dalších organizací, které se hlásí k tomu outdoor education a vlastně i organizací, které zdůrazňují i tu línii přírodní outdoor environmental education. Outdoor education představuje specifický proud, který do určité míry běží paralelně nezávisle a s environmentální výchovou se potkává. Proud, v kterém vidíme dva hlavní akcenty. Ten první je ten tradiční, který se vlastně hodně odvíjí od Kurta Hahna. Ten vycházející z přesvědčení, že
pomocí výchovy v přírodě, tak můžeme posouvat osobnostní kompetence dětí, účastníků, tím, že příroda představuje určité přirozené výzvy, tak se na nich děti můžou posouvat ve schopnosti zvládnout úkol, spolupracovat, nevzdat se u první překážky a tak se vlastně posouvat osobnostně dál. To bylo něco, co vlastně hodně souviselo s těmi ideemi a vizemi Kurta Hahna. Takový ten osobnostní rozvoj skrz překonávání výzev a překážek. No ale je tady i ta významná linie druhá, která kromě vlastně využití přírody jako prostředí pro osobnostní rozvoj, tak dává velký důraz i na formování vztahu k přírodě, formování přírodě, toho, aby se účastníci učili se v přírodě chovat šetrně, ohleduplně, rozumným způsobem, jí rozuměli, vnímali a vnímali její potřeby a nepoškozovali ji v průběhu. Takže přístup, který klade důraz na formování a posilování vztahu k přírodě v důsledku toho, že v té přírodě dělám nějaké aktivity. Výchova v přírodě má své kořeny a tradice i v České republice. Počátky můžeme zase najít už ve 20. století, na počátku 20. století spolu s rozšířením skautského hnutí, nebo woodcraftu, anebo samozřejmě i takového toho neformálního hnutí, kterému se říkalo divoký scouting, čili vlastně tramského hnutí, které zejména ve 20. století tak hrálo poměrně významnou úlohu pro formování vztahu k přírodě u širokého spektra, zejména mládeže, ale i starších ročníků. Důležitou roli tak hrály i organizace a hrála různá volnočasová hnutí, která u nás vznikala. Příkladem asi nejznámějšího z nich tak je organizace Prázdninová škola Lipnice, která vznikla v 70. letech 20. století a která vlastně vytvořila jedinečnou i v mezinárodním kontextu jedinečnou metodiku pro rozvíjení osobnostních kompetencí účastníků. Právě vlastně do značné míry rezonující s těmi představami a vizemi Kurta Hahna, tedy tím využitím přírodního prostředí jako přirozeného zdroje překážek a výzev, které překonáváme a na jejich překonávání potom vlastně rozvíjíme sami sebe. Posledním z těch proudů, které se hlásí hodně k přírodě, jako tomu svému ohnisku, tak jsou proudy, které na jednu stranu souhlasí s tím, že poznání přírody je důležité, ale současně se tam objevuje ten dodatek, ale znalosti samotné nestačí. Určitě jsou to proudy, které souhlasí s tím, že výchova v přírodě je důležitá, že by se maximum environmentálního vzdělávání mělo odehrávat v přírodě, ale opět je tam to, že to samotné ještě samo o sobě nestačí, to, co je tím jádrem, to, co je tím klíčem k úspěchu, tak je formování vztahu, posilování vztahu k přírodě. Tady na tom levém obrázku vidíme jednu z významných osobností, která se hlásí tady k tomu přístupu, Steve Van Mitra, který vlastně v 70. letech na těchto myšlenkových východiscích tak založil hnutí, které se označuje jako výchova o zemi, Earth Education, a které představuje vlastně takovou specifickou alternativu k té tradici Nature Studies. Nebudeme se teď výchovou o zemi zabývat do velkých detailů, ale tady na tom druhém obrázku vidíme třeba právě aktivitu, která se v tom přístupu používá pro posilování vztahu dětí k přírodě. Aktivita, v které si děti hrají na představení větrných tanečníků, předvádí si, jak padají podzimní lístky k zemi a jak krouží, obdivují piruety, jaké dělají a u toho se vlastně učí přírodu lépe vnímat, soustředit se na pohyb v přírodě. Mluvili jsme o celé takové první veliké větvi environmentální výchovy, která se zaměřovala především na přírodu, ať už v tom smyslu rozumového poznávání, praktické pomoci, prostředí anebo posilování vztahu. Velmi blízko, ale v určitých ohledech trochu i jinou perspektivu nabízí přístupy, v kterých silněji než příroda, tak rezonuje místo, komunita nebo konkrétní lokalita v přírodě. A opět tady můžeme mluvit o několika zajímavých specifických tradicích, které se s environmentální výchovou do značné míry prolínají a současně jsou do určité míry i nezávislé. Já jsem tady vybral dvě tradice, které obě jsou spojené tím fenoménem místa, ale současně jsou od sebe velice liší. První, která se označuje jako
buď to jenom jako interpretace, nebo také jako environmentální interpretace, anebo interpretace přírodního a kulturního dědictví. Velmi specifický a zajímavý proud, který se váže k přiblížení a formování vztahu zejména návštěvnické veřejnosti ke konkrétním lokalitám, konkrétním přírodním oblastem. Tradice, která má svoje kořeny v 19. století a vlastně velmi souvisí s tím, o čem už tady byla řeč, tedy s takovou tou snahou přiblížit význam přírodních lokalit, význam divočiny, široké návštěvnické veřejnosti, která vlastně o něm nic neví a která neví, proč by se měly dávat peníze na ochranu té přírodní lokality, vlastně neví, v čem ta lokalita je jedinečná a úžasná. No a celý ten přístup interpretace, který vlastně vznikl k tomu, jak vlastně přiblížit, jak vlastně přeložit z vědeckého jazyka významnost a jedinečnost té lokality laickým návštěvníkům veřejnosti a ukázat tak, čím to místo je úžasné, proč je důležité ho chránit, proč je důležité na tu ochranu vynakládat nějaké veřejné prostředky. Zmínil jsem tady dva mezníky. První tady jsou ty počátky v 19. století, související mimo jiné i s počátky ochrany přírody jako takové ve Spojených státech a v západní Evropě, související zakládáním prvních národních parků. A jako druhý mezník jsem uvedl 50. léta 20. století v souvislosti s významnou metodickou prací Freemana Tildena, osobnosti, kterou zmíním za chvíli, která vlastně do značné míry sformovala představy toho, jak vlastně interpretaci dělat. Druhým přístupem, který tady zmíním v souvislosti s těmi proudy, které se hlásí k místu, k lokalitě, anebo ke komunitě jako takové v tomto smyslu, tak jsou přístupy, které se označují jako místně zakotvené učení, nebo taky komunitní učení, nebo výchova k ekogramotnosti. V angličtině by tomu odpovídal nejvíc ten pojem place-based education. To jsou přístupy, které na jednu stranu pracují s východisky, které jsou staré a které se v mnoha variantách objevují ve výchově dávno. Současně v nové podobě byly uchopeny v 90. letech 20. století pod tím pojmem place-based education a v souvislosti s současností prochází poměrně živým rozvojem. Opět podíváme se na ně trochu víc podrobně za chvíli. Pojďme se podívat například toho, jak může vypadat interpretace přírodního dědictví, jak vlastně funguje, na jakých východiscích vlastně je postavena. Často, když se zmíníme o interpretaci, tak vidíme třeba mnoha nedorozumění, co se tím vlastně myslí a v jakém smyslu to vlastně interpretace je. Ale v kontextu, jak se o ní bavíme, tak vlastně jde o přístup v environmentálním vzdělávání a výchově, který asi zná každý ze svého života, ze své praxi, protože každý, kdo aspoň jednou byl v českém lese, tak si určitě všiml naučných cedulí, cedulí naučné stezky, anebo třeba někdo měl i možnost objednat si a zúčastnit se průvodcovaného programu po nějaké přírodní lokalitě, jako vidím na tom druhém obrázku. Právě průvodcované programy, nebo tedy různé naučné stezky a cedule a další materiály, tedy nepřímá interpretace, tak jsou těmi nejčastějšími metodami, formami, které se pro ten cíl zpřístupnění, vlastně přeložení úžasnosti nějaké lokality návštěvníkům nejčastěji používají. Zmínil jsem Freemana Tildena, to je ten charismatický pán, jehož fotografii vidíte v pravém spodním rohu. Freeman Tilden byl nesmírně zajímavou osobností interpretace. On byl původem dramatik, který se vlastně jaksi na stará kolena rozhodl, že zkusí v životě ještě něco úplně nového. Začal spolupracovat s americkými orgány pro ochranu přírody. No a on začal právě objíždět jednotlivé chráněné lokality a soustředil se na to, jak pracují průvodci, jak vlastně pracují interpreti v této oblasti s návštěvnickou veřejností. No a výstupem tého práce tak byl souhrn zásad, souhrn klíčových metodických doporučení, z kterých potom vlastně vychází veškerá moderní interpretace. Já ty zásady nebudu reprodukovat všechny, ale aspoň pro ilustraci zmíním jednu, která se mně moc líbí, kterou tady uvádím v citátu, kde vlastně Tilden říká, co je cílem interpretace. No není to předávání informací, jak si mnozí myslí, ale tím cílem je spíš provokovat, pošťouchnout, vést návštěvníky k určitému, cože, aha, a najednou vlastně k náhledu na tu lokalitu z jiného úhlu,
jinýma očima, z jiné perspektivy. Když se nad tím zamyslíte a když se zamyslíte nad zkušenostmi, co třeba máte jako návštěvníci různých přírodních oblastí, tak mi třeba dáte za pravdu, že celá řada naučných stezek, které jsou v naší republice, ale samozřejmě i jinde, tak tuhle zásadu porušuje. A že až příliš mnoho z nich, tak je založeno na předpokladu, že třeba zasypat návštěvníky informacemi, nejčastěji ještě formulovanými odborným, pro lajka nesrozumitelným jazykem, malými fonty, spousta slov. Přitom to je vlastně to, co porušuje ten smysl interpretace, protože tím cílem není zasypat návštěvníky informacemi, tím cílem je ukázat jim jinou perspektivu, popíchnout je, provokovat. Tady se můžeme podívat na obrázek alternativně pojaté naučné stezky, která se byla vytvářena do značné míry tady podle těch Tildenových zásad. Textu je v nich, je na ní malinko, pomálu. No a tím hlavním, co ta stezka se snaží, o co usiluje, tak je právě ten moment toho popíchnutí a toho nahlédnutí místa z jiné perspektivy. Stezka jako celek chce návštěvníkům ukázat, že přirozený les, který v té lokalitě mohou zažít a mohou jim projít, tak není vlastně vůbec obyčejný les, ani trochu, že to vlastně je věc, která je jedinečná a mimořádná. Mimo jiné třeba právě proto, že to je les, který vlastně nefunguje nebo nepotřebuje k fungování lesníka. Je to vlastně les, který se udržuje sám. To je ten motiv lepky na jednom zastavení s kratunkým vysvětlujícím textem, který ukazuje, ta lepka je umístěná v lokalitě, kde je hodně popadaných stromů a z těch popadaných stromů vyrůstají nové stromy. I z té lepky vlastně vyrůstá nový strom a vlastně to zastavení říká, že v lese, přírodní pochody v lese vlastně probíhají sami od sebe, že vlastně přirozený les nepotřebuje člověka, že lesy v něm, stromy v něm umírají, ale z těch jejich mrtvých těl potom postávají nové stromy. Na tom druhém obrázku tak vidíte ilustraci jiného aspektu toho, co dělá přirozený les neobvyklým a jedinečným. To, že je to les, kterém žije spousta druhů, víc než třeba v lese, který je pěstovaný a který vlastně přirozený není. A proto to je les, v kterém třeba toho uslyšíme víc, když budeme dávat pozor, soustředit se, než třeba ve smrkové monokultuře. Zmiňoval jsem pojem místně zakotveného učení jako přístupu, který se dívá na místo z jiné strany, který se snaží propojovat školu s místní komunitou. To je vlastně široký přístup, který v těch 90. letech hodně popsal David Sobel ze Spojených států. A vlastně tím základním motem místně zakotveného učení tak je, co můžeš, tak uč v místě z místa. Kdekoliv je možné propojovat školu s místní komunitou, tak to dělej. Ať je to přírodověda, ať je to dějepis, ať je to občanská výchova, ať je to cokoliv jiného. Propojuj místo s komunitou, školu s komunitou, využívej zdroje, které v té komunitě jsou. Jak potom vypadají místně zakotvené projekty po formální stránce, tak velmi často se jedná vlastně o takové jako propracované dlouhodobé celky, v kterých žáci velmi často dělají různé projekty, ať už zaměřené na zkoumání té místní komunity z různých aspektů, tak aby to korespondovalo s výchovně vzdělávacími cíly. Ať už projekty, které jsou praktické a zaměřené vlastně na pomoc té lokalitě. Velmi často třeba například žáci identifikují něco, co by v té své komunitě v okolí školy chtěli změnit, problém, který by chtěli pomoct vyřešit a potom ve spolupráci s dalšími partnery v té obci. Ten motiv spolupráce je v tom konceptu místně zakotveného učení velmi důležitý. To znamená třeba v nějaké alianci s vedením obce, s rodiči, se sousedy, s dalšími organizacemi, tak potom podniknou nějakou akci, která by měla něco v tom prostředí změnit. Ať už se jedná o malé věci, typu třeba vysazení nových stromů, nebo třeba rekonstrukci, úpravu místního parku, nebo ať už se může jednat o nějaké projekty větší a zásadnější, s takovou silnější environmentální dimenzí, nebo třeba i dimenzí, která je v určitých ohledech třeba kritická vůči třeba vedení obce nebo vůči nějakým organizacím.
Často se objevuje tady v tom přístupu ten motiv a důraz na učení službou. Učení službou pro nějakou část té komunity nebo pro komunitu jako celek. Přesouváme se od toho druhého ohniska, od místa a komunity, k třetímu ohnisku. A opět skáčeme v čase vlastně bezmála přesně o 50 let zpátky. V roce 1970 tak se konal první den země. Ve Spojených státech se ho tehdy účastnilo 20 milionů lidí a od roku 1990 se pak akce stala celosvětovou. Ten den země byl do značné míry vyústěním takového širšího společenského hnutí a širší společenské reflexe toho, že rozvoj, ke kterému dochází, tak má své stinné stránky a tu významnou stinnou stránkou tak je devastace životního prostředí. A vlastně taková veliká vlna celospolečenské reakce na ty problémy tak vedla nejenom tedy k určitému naštvání veřejnosti a dožadování se změn v politice a dožadování se opatření, které by vedly ke zmírnění a řešení těch problémů, ale mimo jiné tedy právě vedla i k přesvědčení, že to, co je třeba podporovat, tak je taková výchova a takové vzdělávání, které by bylo reakcí na environmentální problémy, které by vedlo k jejich zmírnění, k jejich prevenci. A tady se vlastně dostává dohromady takovéto vnímání environmentální výchovy jako určité společenské reakce, určitého nástroje, kterou má společnost k dispozici k řešení problému životního prostředí. Skáčeme z prvního dne země o 7 let dál. Rok 1977 byl pro náš obor významný, protože se v Tbilisi v tehdejším Sovětském svaze tak konala významná konference mezinárodní k environmentální výchově. Nebyla to úplně první, ale byla velmi významná, protože se na ní mimo jiné vytvořila i definice toho, o co vlastně v environmentální výchově by mělo jít, jaké jsou vlastně cíle environmentální výchovy. A když vidíte, vybral jsem z té definice tu hlavní část, co říká, tak že to je výchova, která tedy předpokládá, že budeme rozvíjet naše vědomí environmentální, povědomí o tom, jaké problémy jsou, s čím souvisí, jak jsou provázány, že to je výchova, která usiluje o formování postojů a hodnot a názorů a že to je výchova, jejímž hlavním cílem také ovlivňování chování lidí, jednotlivců, skupin, tak, aby tím důsledkem byla změna, která se promítne do stavu životního prostředí. Tenhle motiv byl významný pro environmentální výchovu. On v důsledku vedl i k řadě kontroverzí a diskuzí, protože vlastně v téhle chvíli, jak si jsme řekli, tak chceme usilovat o rozvoj takové výchovy, která mění a ovlivňuje chování lidí, chování veřejnosti. Kromě těch kontroverzí, které s tím byly spojovány a třeba jsou v diskuzích spojovány, tak samozřejmě to vedlo i k řadě otázek dalších teoretických, to znamená zejména, jakým způsobem to dělat, například třeba právě, jaké faktory ovlivňují chování lidí ve vztahu k životnímu prostředí, jakým způsobem je možné to chování ovlivňovat. Pokud bych teď v tom našem povídání environmentální výchovy tak udělal krátký exkurs směrem k té akademické výzkumnické rovině, tak vlastně bychom mohli říct, že následujících asi 15, možná skoro 20 let tak bylo věnováno právě na zodpovězení téhle otázky. To znamená, jaké faktory ovlivňují chování lidí ve vztahu k životnímu prostředí a co bychom si z toho do výchovy měli vzít. Je to nakonec proces, který neskončil v roce 1990, kdy tedy vznikl v té době velmi vlivný model odpovědného environmentálního chování, který vytvořil Harold Hungerford a Trudy Volkova v roce 1990. Nicméně byl to v té době určitý významný moment, určitý výsledek, ta syntéza vlastně výzkumných prací, které v téhle oblasti probíhaly těch posledních 20 let. Když se na model Hungerforda a Volkové podíváme, tak vlastně vidíme, co říká a můžeme z toho odvodit další souvislosti pro výchovu. Ten model v podstatě říká, že na chování lidí tak mají vliv tři skupiny proměných. Tak jsme v tom výzkumnickém diskurzu, že tři skupiny proměných. První je to, kterému autoři říkají vstupní proměny, entry-level variables. A těmi jsou podle jejich názoru především
environmentální senzitivita, kterou v téhle chvíli volně přeložíme jako vztah k přírodě. Autoři to překládali, definovali trošku konkrétně jako empatická perspektiva k životnímu prostředí. A určitou roli podle nich hrají i ekologické znalosti, porozumění tomu, jak vlastně příroda funguje, i když role znalostí tady v tom modelu byla vnímána spíš jako menší, nebyla tady nalezena přímá souvislost mezi znalostmi a mezi chováním. Druhou skupinou proměnných tak byly proměnné, které oni označovali jako vlastnické proměnné, a tím se myslelo především vzatí si nějakého environmentálního problému za svůj, v tomhle smyslu, tedy jakoby to vlastnické. Vzetí si třeba problému kyselých dešťů v té době jako problému, který mě pálí, který se chci zabývat, který zkoumám, a spolu s ním tedy osvojení určitých znalostí, dovedností a postojů. Nakonečně třetí skupinou proměnných tak jsou proměnné, které se skrývají pod tím obtížně přežitelným slovíčkem empowerment. Velmi volně bychom mohli mluvit tady o nějakých akčně orientovaných proměnných. No a autoři zde mě na mysli znalosti a dovednosti, které souvisí se samotným chováním, samotnou akcí. A kromě toho zde identifikovali ještě jednu důležitou proměnou, interní ohnisko kontroly, tedy přesvědčení o tom, že svým jednáním něco dokážu změnit. Že to, co vidím kolem sebe, tak není jenom věc, výsledek působení nějakých jiných vyšších sil, úřadů, mocných lidí, biznesu, ale že do určité míry můžu svět ovlivňovat svým vlastním jednáním. A podle Hungerforda a Volkové, tak kombinace těchto proměnných tak nás potom vede k tomu, že jsme odhodláni něco dělat pro životní prostředí, a pak to děláme. Když se podíváme na ten Hungerfordův výrok z počátku 90. let, tak on je na jednu stranu velmi jakoby takový kategorický a současně v té kategoričnosti možná je trochu kontroverzní. Na tom počátku 90. let jakoby ta akademická komunita velmi silně byla přesvědčena o tom, že už to jako víme, jak tu environmentální výchovu dělat. Vlastně ji máme natolik zmapovanou a prozkoumanou, že tak jde jenom o to, jakým způsobem ty akademické poznatky promítnou do praxe. Hungerford tehdy se o to sám snažil a spolu s dalšími kolegy v jeho týmu tak vlastně vytvářeli různé modelové programy, takové metodické postupy, které právě byly z toho modelu odpovědného chování odvozeny. Metodické modely, v kterých se žáci učili postupně získávat dovednosti pro analýzu environmentálních problémů, pro jejich porozumění, a následně byli motivováni k nějaké akci, aby se vlastně posunulo i to jejich ohnisko kontroly. Současně, jak jsem naznačoval, tak celá ta linie environmentální výchovy, která zdůrazňuje vlastně to, že cílem environmentální výchovy tak je změna chování, tak má v sobě někde ve svém jádru zakotvené určité kontroverze, určité problémy. Protože, jak začali upozorňovat už od 90. let další autoři, tak vlastně výchova v téhle chvíli je taková, se stává vlastně nástrojem. A v okamžiku, kdy začnu chápat výchovu jako nástroje, tak se může dostat na křehký led. Kde tam jsou ty děti? Jako nevzniká mi tady třeba nějaké riziko manipulace? Nestávají se děti pouze nějakými kolečky v soustroji nějakých společenských cílů? Čím se vlastně potom liší environmentální výchova od jiných ideologicky zabarvených výchov, jaký jsme v 70. 80. letech ve východním bloku, nebo třeba i v naší zemi mohli vidět spoustu? V 90. letech, tedy ve Spojených státech, tady to pojetí environmentální výchovy prošlo určitou vlnou kritiky. Jsem tady vzal jako příklad Michaela Senneru, který byl takovou nejvýznamnější kritickou osobností té doby a který právě začal upozorňovat na to, že environmentální výchova tak, jak je postavená, tak je manipulativní, že namísto toho, aby zdůrazňovala znalosti, a namísto toho, aby se držela znalosti a fakt, to vlastně jako bylo to Sanderova motto, držet se znalosti a fakt, tak vlastně vyvolává u dětí strach, strach z temné budoucnosti, z ekologické apokalypsy, a vyvoláváním toho strachu tak je potom vlastně manipuluje určitým směrem, který podle Sennery není ani úplně vědecky podložený. Ty Sennerovy názory byly samozřejmě podrobeny další kritice, ale v určitých aspektech byly hodně přínosné, protože vlastně vedly celou tu komunitu mezinárodní environmentální výchovy k sebereflexi a k zamyšlení a vlastně hledání toho, jak s tím aspektem, jak s tou kritikou pracovat, jak na ní reagovat, jak se posunout.
Součástí té kritiky a toho nového hledání tak potom byly vlastně jiné přístupy v environmentální výchově. Přístupy, které chtěly zdůrazňovat to, že tím hlavním cílem možná třeba jako není chování, nebo že chování až nějakým jakoby dalším výstupem, ale že tím hlavním, o co bychom měli usilovat, tak je spíš rozvíjení kompetencí žáků, kompetencí dětí, kompetencí, které jsou nadčasové a které nejsou nutně spojeny s nějakými konkrétními oblastmi nebo příklady chování. Protože nakonec z budoucnosti, až děti vyrostou, tak nevíme, jakým problémům budou čelit a co vlastně budou potřebovat. Takže raději tu představu, jaká tady byla, třeba u Jensena, tak raději bychom je měli připravit víc jakoby do široka, aby byli schopni flexibilně reagovat. Spolu s tím se objevila související linie, kterou reprezentuje třeba Arjen Wahls. Arjen Wahls upozorňuje na to, že když se podíváme na environmentální výchovu jako celek, tak ta dominantní tradice do té zhruba poloviny 90. let, tak do určité míry trpěla těmi a trpí těmi problémy, na které upozornila Sanera, nebo do nějaké míry, totiž trpí takovým tím instrumentálním chápáním, tím, že se vlastně ta výchova chápe jako nástroj a děti jsou tedy tlačeny k tomu, aby pomohly naplnit společenskou misi. Tu instrumentalitu viděl Wahls v tom, že vlastně děti v tom tradičním pojetí environmentální výchovy tak jsou účastníky, kteří vlastně do procesu nemohou moc mluvit. To, co se budou učit, tak určí někdo jiný. To, jakými aktivitami budou procházet, tak určí někdo jiný. No a Wahls proti tomu ukázal druhý možný pól, druhý možný přístup, který označil jako emancipační nebo emancipativní přístup k environmentální výchově. Taky se někdy mluví o participativním přístupu, v kterém vlastně se žáci mají jakoby osvobodit, protože tam je ten pojem té emancipace, mají přestat být pouhými účastníky a mají se dostat do pozice, kdy budou moct ovlivňovat svým rozhodováním obsah i cíle environmentální výchovy. Wahls tady vytvořil takovou určitou polaritu, takové dva modely paradigmatické toho, jak environmentální výchovu dělat. Dlouhou dobu od Wahlse tak potom probíhá diskuze o tom, jestli se skutečně jedná o dvě tradice, které jsou protichůdné, které není možné spojit. V dalších diskuzích potom nakonec i Wahls začal upozorňovat na to, že ve skutečnosti oba ty přístupy se do určité míry dají kombinovat, takže v praxi velmi často dojdeme k různým smíšeným modelům, k výukovým celkům, které třeba z nějaké částky jsou instrumentální a emancipační jsou zase z jiné. A tak se pojďme dělat na to, jak se celá ta diskuze na téma, jak se vyhnout manipulaci a přitom, jak reagovat ve výchově na environmentální problémy, jestli se soustředit víc na určité definované cíle v oblasti postojových změn, v oblasti chování a podobně, jako navrhoval Hungerford, anebo jestli se zaměřit spíš na širší kompetence, jako navrhoval Jensen, jestli by výchova měla být spíš instrumentální nebo emancipační, jako tam diskutoval Wahls, jak se promítá do konkrétních přístupů. Docela dobře vidíme ten posun na vývoji celé té reflexe vlastně na vývoji konceptu vzdělávání pro udržitelný rozvoj, anebo taky, jak se označuje vzdělávání pro udržitelnost, pro udržitelný život, nebo v poslední době se mluví o environmentálním a udržitelném vzdělávání. Koncept vzdělávání pro udržitelnost tak se objevil v souvislosti s konferencí OSN o životním prostředí a rozvoji v roce 1992 v Rio de Janeiro, kde mimo jiné jedním z výsledkem té obrovské mezinárodní konference summitu země, jak se tehdy říkalo, tak bylo rozhodnutí, že abychom dosáhli cílů pro udržitelný rozvoj, tak potřebujeme výchovu pro udržitelný rozvoj. To rozhodnutí vedlo na jedné straně k veliké podpoře vzdělávání pro udržitelnost, podpoře ze strany mezinárodních institucí a samozřejmě i jednotlivých vlád. Na druhé straně vedlo i k určitým diskuzím. Ty diskuze hodně souvisely s tím, v čem je vlastně rozdíl proti environmentální výchově, jestli to je to samé nebo není to samé. Kritici upozorňovali na to, že vzdělávání pro udržitelný rozvoj je koncept, který ve své podstatě je antropocentrický, protože mluví o rozvoji z perspektivy člověka a že v environmentální výchově bychom měli být schopni jiného pohledu, biocentrického, než jenom toho, který vychází z lidských zájmů. A součástí té kritiky byla i určitá variace na
to, o čem jsme před chvíli mluvili, to znamená o tom, jestli vzdělávání pro určitý koncept společenského vývoje není ve své podstatě ideologické a nemá v sobě ta rizika manipulace, o kterých jsme tady mluvili. Na druhé straně, vzdělávání pro udržitelný rozvoj si kolem sebe vytvořilo i širokou komunitu lidí, kteří v něm našli to, co vlastně chtěli dělat, našli v něm vlastně alternativu k environmentální výchově, kterou mnozí chápali jako příliš úzkou, příliš kolem přírody pouze orientovanou. A vzdělávání pro udržitelnost tak vlastně vnímali jako koncept, který je tak široký, že se do něho vlastně vejdou. S tím, co dělají, jako koncept, který je propojující, který přirozeně dává důraz na souvislosti mezi environmentálním, sociálním a ekonomickým. No a samozřejmě taky koncept, který je dobře akceptovatelný, mnoho lidí třeba akceptovatelnější než třeba některé radikálnější proudy environmentální výchovy. Diskuse o tom, jak vlastně vzdělání pro udržitelnost uchopit, a čím se teda vlastně liší od environmentální výchovy, tak vlastně po nějaké době došla k tomu, že se v rámci vzdělávání pro udržitelnost začalo hodně akcentovat právě ten kompetenčně orientovaný pohled na vzdělávání, to znamená ten, který předtím definoval Bruno Jensen, a že se začalo hodně zdůrazňovat důležitost emancipativního přístupu, to znamená takových vzdělávacích forem, v kterých důležitou roli hrají jednotliví účastníci, které nejsou ani tak stanoveny externě, kde jsou cíle stanoveny externě, kde se vlastně účastníci mohou sami rozhodovat o tom, čím se budou zabývat. No a do třetice vzdělávací přístup, který klade veliký důraz na to, že vlastně vychází z potřeb konkrétní komunity a zapojuje konkrétní komunitu do řešení problémů, které právě v tom místě jsou důležité. Existuje řada prací, které vymezují, jaké jsou ty hlavní kompetence pro udržitelnost. Já tady uvádím jednu asi nejznámější, která říká, tak o co tady jde, tak je vytváření kompetencí pro schopnost řešit problémy, to jsou ty strategické kompetence, pro odhadování různých alternativních vizí budoucího vývoje, kompetence potřebné pro spolupráci, kompetence související s analýzou vlastních hodnot i hodnot jiných lidí, to jsou teď normativní kompetence, a kompetence související s schopností analyzovat situaci a nacházet v ní systémové vazby a souvislosti. Často skloňovaným motivem v rámci toho diskurzu vzdělávání pro udržitelnost tak je motiv sociálního učení, tedy vlastně takového učení, v kterém chybí nějaká autorita expertní, která by právě vymezovala, co se budeme učit a jak se to budeme učit. Sociálním učením se v tomto kontextu myslí učení, které je nehierarchické učení, v kterém se účastníci inspirují jedni od druhého, třeba v rámci specifických zaměřených komunit praxe nebo v rámci třeba i nějakých lokálních komunit. Příkladem toho, jak sociální učení může vypadat, tak tady třeba uvádím příklad jedné komunity v Holandsku, kde vlastně která vlastně vznikla, takže skupina lidí na začátku se sešla a začala se bavit o tom, co můžou udělat, aby jejich život byl více v souladu s udržitelností. Začali se navzájem učit, inspirovat, shánět informace a výsledkem vlastně toho jejich mnohaletého působení, to potom bylo vytvoření jako udržitelné komunity, čímž vlastně celý proces učení nekončí, protože obyvatelé komunity tak řeší praktické otázky soužití, a jak s těmi komunitními zahrádkami a jak to dělat, když soused nezalévá tak často, jak má, a jak s těmi automobily, které tady nějaké musíme mít a jak to vlastně udělat. A tak se vlastně pořád v průběhu učí. Tak tady vidíme, že environmentální výchova v tom širokém kontextu může vypadat vlastně i velmi odlišně, než třeba jsme viděli příklad z té haraky, kdy tedy expert ukazoval, jak je to s těmi orly a jak mávají těmi křídly. Vidíme, že vlastně může vypadat i tak, že se skupina nadšenců několik roků o něco snaží, inspiruje se jeden od druhého, dokud vlastně nedojdou k vyřešení problému, s kterým začali. No a samozřejmě je třeba zmínit i vlastně nové pohledy, nové přístupy a nové výzvy, které tady s tím pohledem, přístupem environmentální výchovy, který vychází z přesvědčení, že jde o určitou formu společenské reakce na problémy životního prostředí, tak který rezonuje v 21. století. Zejména v souvislosti s tím, jak se
posiluje společenské vnímání environmentálních rizik, zejména tedy v oblasti změn klimatu, tak si můžeme vidět tendenci, že se oba ty přístupy instrumentální a emancipační do určité míry přibližují k sobě. Že se na jedné straně zase dostává do popředí to, že v rámci environmentální výchovy je zapotřebí nějaké cíle stanovit, protože jde o formu společenské reakce na problémy, které nás tíží, třeba ty právě na ten problém změn klimatu. A na druhou stranu se zdůrazňuje důležitost emancipativního přístupu v procesu výchovy, to znamená to, aby k těm rámcovým cílům mohli účastníci, ať už to jsou žáci nebo jiné skupiny, docházet vlastními cestami, aby v tomhle ohledu nebyly řízeny. Tak na jedné straně vlastně tady vidíme celou škálu nových proudů, které se vlastně hlásí tady k těm východiskám a používají různé hlavičky, mají různé akcenty, ale vlastně jdou tady tím směrem, ať už to je výchova o změnách klimatu, která se vlastně někdy chápe jako takový specifický dílčí diskurs, climate change education, ať už to je třeba výchova k odpovědné spotřebě, k ekologické spravedlnosti, k environmentálnímu občanství a další. No a určitě musíme zmínit fenomén školních stávek pro klima, které vlastně velmi dobře ukazují takovou alternativu v mnoha ohledech, možná třeba i paradoxně toho, že míra povědomí veřejnosti a míra povědomí i školních dětí o problému a závažnosti problémů životního prostředí už je taková, že vlastně možná děti jako ani nepotřebují tolik být řízeny, protože jsou vlastně schopny do určité míry, do značné míry reagovat sami a podniknout akci, pro někoho vlastně občanskou akci, směřující k prosazování řešení problémů a přísnější environmentální politiky. No a v závěrečné části naší přednášky se pojďme podívat na přístupy, které v něčem jdou podobným směrem, jako ty poslední zmíněné. Přístupy, které zdůrazňují to, že na to, abychom problémy životního prostředí mohli řešit, tak potřebujeme dosáhnout hlubokých změn, ať už na úrovni osobnostní, ať už na úrovni celospolečenské. No a tady zase celá řada směrů a přístupů a jmén, které se tady k těmto, řekl bych, nejradikálnějším přístupům environmentální výchovy hlásí. Některé z nich jsou spojeny s tím, co označujeme jako kritická environmentální výchova. To je takový širší přístup, který zdůrazňuje to, že žáci mají být, a vlastně školy vlastně mají být takovými těmi agenty té změny, mají být těmi, kteří nejenom, školy vlastně mají být nejenom těmi, nejenom institucemi, které připravují žáky na svět takový, jaký je, ale vlastně mají být tím místem, které mění svět aktivně. A děti mají být součástí toho procesu té změny, to znamená, mají být vedeny k tomu, aby byly kritické, aby dokázali sami analyzovat, co v tom jejich okolí nefunguje, co by se mělo změnit a měli by se mi prosazovat změnu. To znamená, když jsme mluvili o těch školních stávkách, tak to vlastně bylo něco, co velmi silně rezonovalo tady s tímto proudem myšlení v environmentální výchově. Vnímám nějaký problém a aktivně občanskými metodami, občanskými nástroji prosazuje nějakou změnu. To je způsob myšlení, který se odvíjí, který zase má své hlubší kořeny, odvíjí se mimo jiné od prací Paula Freira. To byl autor, který se právě spojovaný s tím pojmem kritická pedagogika, který upozorňoval v té své době především sociální problémy v jihoamerických zemích a vlastně chápal výchovu jako takovou cestu k jejich řešení každému. No a celá řada směrů a dílčích přístupů tak vlastně se odvíjí tady od tohoto úhlu pohledu na pedagogiku, toho kritického pohledu, od toho vnímání smyslu pedagogiky jako vlastně prostředku nějaké společenské změny. Můžeme tady vidět souvislost k globální výchově, globálnímu rozvojovému vzdělávání, té již zmíněné kritické environmentální výchově, nebo také už třeba zmíněnému a aktuálně rozvíjenému proudu výchovy k environmentálnímu občanství. Na řada proudů a směrů tak zdůrazňuje nezbytnost a důležitost hluboké osobnostní proměny, osobnostní transformace jako předpokladu jakýchkoliv dalších společenských změn. Tady zase nemá smysl zmiňovat všechny proudy a ani všechna východiska, ale
Uvádím určitě příklad norského filozofa Arneho Nese a jeho konceptu hlubinné ekologie, který vlastně se stal takovým myšlenkovým východiskem pro řadu těch pedagogických směrů, ať už těch, které se hlásí přímo k Nesovi, hlubinně ekologická výchova, ať už těch, které zdůrazňují důležitost návratu k divočině nebo k původním kořenům environmentální výchovy, k propojení výchovy s divokou přírodou, s místem v divoké přírodě, nebo s zakotvením a uchopením biocentrických východisek ve výchově. Můžeme se podívat na pár ilustračních fotografií. Na jedné vidíme příklad studentů, kteří si právě prožívají aktivitu z toho přístupu globálního rozvojového vzdělávání, aktivitu, kdy na pobytové akci byly rozděleny podle jednotlivých zemí a podle toho, jestli byly přiděleny do země bohaté nebo chudé, tak dostali snídaní adekvátní nebo nedostačující. Tady zrovna vidíme, že studenti mají snídaní spíš poměrně chudou a jsou z toho trochu frustrováni, protože nakonec tím východiskem nebo tím předpokladem, který se uplatňuje v globálním rozvojovém vzdělávání, tak je vést prostřednictvím aktivit, prožitkových aktivit k uvědomění nespravedlnosti, k uvědomění problému a v důsledku toho uvědomění k zaujetí postoje a k změně chování. Na tom druhém obrázku dole tak vidíme zase úplně jiný exkurs a vlastně v něčem jakoby související. Je to exkurs z programu, který se hlásí k Wilderness Education, k výchově divočinou a který vychází z toho, že to, co máme primárně usilovat, tak je ta hluboká osobnostní transformace, k té ale dojdeme nejlépe prostřednictvím prožitku toho, jaká příroda opravdu je. Prožitku pobytu v divočině bez techniky, bez nástrojů moderní civilizace, tak aby si účastníci znovu mohli vrátit k tomu, jaké to je, když rozdělávají oheň bez sirek a když musí v té přírodě nějakým způsobem přežít a tak se vlastně dotknout těch svých té své přirozenosti, těch svých kořenů. To, co vidíme tady na té fotografii dole, tak je účastník se snaží rozdělat oheň bez sirek. Pokud si pamatuju dobře, tak mu to moc nešlo, protože samozřejmě není úplně jednoduché. No a tady vidíme jiný ilustrační příklad z Centra ekologických aktivit Sluňákov, velmi zajímavé ekocentrum, které vlastně v něčem rezonuje tady s těmi transformativními přístupy. Centrum v jehož venkovním areálu tak vlastně můžete zažít, pokud jste na to správně naladěni, tak kontakt s živly přírodními, které jsou tady stvárněny v tom areálu různými objekty. Například tady na obrázku vidíme živel země stvárněný do podoby hory snů. Takový ten navýšený kopec, který tady je, do kterého můžete vlézt dovnitř, protože je v něm umělá jeskyně a tam potom v temnotě a v obklopení různými kameny. A u studny, kterou tady vidíte na druhém obrázku s velikým zvonem, tak můžete přemýšlet o hledání živlů v sobě, přírodě a propojeno, hlubokém propojení, hlubinném propojení mezi sebou a mezi přírodou. Takže vlastně i takovýmhle způsobem, i takovouhle podobu může mít environmentální výchova. Naše přednáška je téměř na konci. My jsme na začátku začali tady touto metaforou a tímto obrázkem, metaforou křižovatky, která měla říct, že environmentální výchova není jenom jedna cesta, je to řada různých cest, které se potkávají a kříží a proplétají. My jsme na ty cesty vyrazili ze 4 různých stran, mohli jsme asi najít i nějaká jiná ohniska, jiná východiska a nakonec jsme viděli, že se ty mnohé cesty opravdu potkávají a vzájemně ovlivňují, ale taky jsme viděli, že se od sebe v určitých ohledech liší, že podoba environmentální výchovy, jako třeba ta, kterou zažívají účastníci a návštěvníci centra ve Sluňákově, tak se třeba velmi liší od toho, co zažívají třeba děti účastnící se programu místně zakotveného učení, anebo účastníci, kteří někde hrají simulační hru, která je má vést k novému náhledu na problém environmentální spravedlnosti. A myslím, že to hlavní tady z té přednášky, co bych chtěl vypíchnout, tak je právě vědomí té různosti, vědomí těch různých cest, vlastně vědomí toho obrovského potenciálu a bohatství, které environmentální výchova sobě má jako obor, který je živý, v kterém není nějaké jedno, ale který může vypadat velmi různě a ty cesty se navzájem ovlivňují a inspirují. Na začátku jsme si dávali určité otázky na zamyšlení,
teď může být chvíle pro vaše reflexy a pro zastavení přednášky a vlastní zamyšlení se nad tím, které z těch přístupů nejvíc korespondovaly s tím, co jste si o environmentální výchově mysleli na začátku, a které naopak třeba byly úplně nové, a v čem se vlastně změnilo vaše porozumění, váš náhled na to, o co v environmentální výchově jde. V rámci přednášky tak se objevily některé otázky, některá velká diskuzní témata, jak je to třeba s tou manipulací ve výchově, anebo nějaké další. Možná, že některé z nich vás zaujaly, bylo by zajímavé pojmenovat, zamyslet se. No a samozřejmě poslední otázka, pokud se environmentální výchovou budete chtít zabývat v praxi, ať už jako učitelé, mimoškolní pedagogové nebo lektoři v nějakém centru environmentální výchovy, jakou z těch cest byste se vlastně chtěli nejspíš vydat? Co by byla ta, která by vám osobně nejvíce dělá? Pokud se chcete k tématu dnešní přednášky dozvědět něco víc, tak odkazuju na základní literaturu, ale téma bylo natolik široké, samozřejmě literatury by bylo možné najít mnohem víc. V této chvíli jsme na konci. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a za výdrž. A těším se na slyšenou na některé další přednášce.